Tak, teď mi prosím, teď něco pověz, Staroido, buď tak hodný. Tak teď něco povídám, mám se posunout trošku, nebo ty to posuneš, ten obraz? Abych byl ve zlatým středu. Ale víš, co ti řeknou, posun si židli, jako jestli chceš být ve zlatým středu, jako. Takže, slyšíme se, tak povídej. Dár, tady Staroida, zdravím zase tady z mého skladiště u sobotního videa. Jak jste se asi všimli, byl jsem zase u Stigura Pavla Nováka na streamu, kde jsme měli nějaký docela zajímavý diskuze, takže jsem se rozhodl vlastně mu z toho vykrát pár záběrů a natočit na to video. Protože jsem tam mluvil o něčem, o čem jsem chtěl stejně taky chtěl asi točit, takže to vlastně spojím a využiju nějaký ty svý proslovy, co jsem tam měl k tomu, abych z toho zkompiloval něco snad jakoby použitelného. Link na ten stream je dole v popisku, takže určitě na to mrkněte, bylo to dost zajímavý. Po mně tam ještě si volal Pavel se Standou, ze Standa Show, a tam ten rozhovor byl taky hodně zajímavý, jo, protože kromě těch uprchlíků, co jsme řešili tady hodně, tak se řešil i ageismus, jako nějaká diskriminace na základě věku, co jsem taky s Pavlem diskutoval, to tady v tomhle videu není, je to ještě tak v tom záznamu, ale mnohem lepší je si poslechnout pak, jak to řešili s tím Standou, protože ten do Stigura šel jakoby mnohem lepšíma argumentama, jo, tak jakoby drsnějíc, jo. Já jsem takový jako milius v těch diskuzích a mám radši ty psaný diskuze než ty mluvící, protože tam nejsem tak pohotový. No to je jedno, ale podíváme se na to, co jsme řešili my dva s Pavlem, nebo já Pavel a on Pavel, co se týče těch uprchlíků vlastně. Ta první část se týká toho, že ty sluníčkáři, nebo ty, co jsou taky pozitivní, tak strašně jsou utlačovaný na internetu, na těch sociálních sítích a v médiích, jo, že ta masáž z té druhé strany těch nácíčků je prostě taková až organizovaná a mnohem, mnohem zásadnější. No ale poslechneme si, jak to zaznělo na tom streamu. A ty jsi teďka psal, že vlastně na, jak bylo to video o těch refugees, na ten refugees den, tak jakože, jak bych to, nechci se dívat, sedl na to, zase tak důležitý to není, ale že vlastně jako, že tam byl soustředěný útok těch, jak ty říkáš, těch nácíčků, jo? No. Na tom půl, já to najdu, jo. A no, na to chci natočit asi video nějaký, jo, takže uvidím, co ti řeknu, abych si to nezaspojiloval všechno. Ne, tak. To je úplně v klidu, to na ty... Nebo to vystřihnu, tady ti to ukradnu ze streamu, až to dáš závod. Sluníčkáři nemají na internetu vůbec šanci proti sešikovaným antiuprchlíkům. Aha. A toto je věta, která mě zarazila. Protože já si myslím, že to nejsou prostě sešikovaní antiuprchlíci. Ne, ono to je tak dobře, já to teda vysvětlím. Ono jde o to, že jakoby ta obava z těch uprchlíků, nebo ten názor na ty uprchlíky, který není ten sluníčářský pozitivní. Jo, a tam stačí, když z nich máš trochu obavy, tak už seš jakoby tak trochu proti ním, tak těch lidí je prostě obecně víc, no. A nemusí to být nějaký jako náckové nebo nějaký radikální, ale prostě mají třeba jen strach nebo obavu nějakou, takovou prostě základní, tak prostě nemůžou s tím souhlasit. No, ale zároveň fakt si, ale druhá věc je tam taková, že ten jakoby proud na těch třeba sociálních sítích, že je tak jako silný, že strhává ty lidi a oni pak se k tomu přidávají, no. A je to prostě trošku i módní a tak, no. A bejt jako sluníčkář a bejt jakoby říct, že musíš s terorismem bojovat láskou, že jo, jak jsem to řekl třeba já, tak to prostě s tím se moc lidí jako nestotožní, že jo. A ještě to pak prezentovat na netu, kde seš už, kde se staneš pak terčem prostě proti útoku hnedka, no. Nějakých. A musíš o tom nějak seriózně diskutovat a protože jsi nečet Korán, tak stejně jakoby pak končíš ty diskuzi. Tady k tomu asi nemám moc co říct, co tam všechno zaznělo, ale jen doplním ještě jednu věc, která se pak řešila v chatu, po tom, co už jsem se odpojil. Kromě toho, že jakoby tady děje těch, ten šik teda těch nácičků, jak se dovozuju, ještě se k tomu vrátíme ke konci, tak ještě je tu jeden významný vliv, který jakoby opravdu funguje. Psala o tom Monča OK, to je jedna holka, co sleduje Pavla, má taky docela dobrý videa. Že za prvý ty nácičkové se fakt organizujou a fakt jakoby
systematicky ty komentáře dělají, že prostě jsou na to nějaký důkazy. A stejně tak tady figuruje vlastně třeba Putin a jeho proruská propaganda destabilizující, jo, o který jsou taky prostě nějaký důkazy v celém západním světě, jo, že jsou naopak tyhle ty všechny témata jsou schválně nějakým způsobem rozkopávaný a schválně jsou tam zveličovaný a schválně tam do toho jdou nějaký ty fake news, aby ještě to mínění bylo ještě víc negativní a prostě ta celá Evropská unie a Západ byl v chaosu. Jo, to mě mrzelo, že to tam nezaznělo, protože to by byl další argument k tomu, proč si myslím, že opravdu jakoby ten negativní mínění na tom internetu fakt převažuje a je až prostě organizovaný, až takový prostě fakt moloch, který se nedá dost dobře porazit. No. K tomu jsme se okruhem vrátili pak k konci, ale teď v té prostřední části jsme řešili ještě něco přímo k tomu samotnému videu More than a Refugee, takže na to se mrkneme teďka. Proč bych na to video dal dislike? To video je kokocký, nic neudělalo, naopak to ještě zhoršilo, tak proč bych jako to ještě projevoval zbytečně dislikem? Takže, a třeba... Zhoršilo, to právě, že nezhoršilo, to zlepšilo, že jo? Co? Že to nezhoršilo. Co? Bych řekl. Co to video je? No to video, že to nezhoršilo ten stav, že to naopak zlepšilo, že jo? Máš pocit, právě že to tak... video... No jasně. Jako... Tak je tam i těch x set tisíc lajků, nebo no, desítky tisíc. A je to nějaký prostě jakoby světlo právě pro nás sluníčkáře, který prostě jsme zoufalí z toho, jak prostě ten internet a obecně ten názor je takový jako negativní, že jo? Ale když tohle je zase, to, je to symbol zase nějaký, no. Když to, že se mazáním těch komentářů mazali i ty dislikey, jo? Takže jako skutečnost toho videa je prostě řádově, jako lajky, dislajky, jo, jako řádově, jo, jestli si... Ale tak kdyby nedal nikdo like a byly samý dislajky, tak to je špatný, ale když tam je i spousta lajků, jako nejde o ten poměr, ale o to no, jenom jako absolutní číslo poměr, těch lajků. Jako starý, jde o ten poměr, protože ten poměr ve skutečnosti teď jako je zkreslený, ale ve skutečnosti je prostě, já nevím, na jeden like jako 20 dislajků. Toho videa, a o tom mluvím, tak to je právě síla těch jako... OK, ale to se nedá říct, že to je světýlko, to je v piči prostě, jako jo, to je prostě vajzlu, vole. Ale do tohohle stavu před tímhle videem nic takovýhleho jako nebylo, nikdo se toho nezastal, žádná veřejná osobnost, tak možná nějaký zpěváci, někde potom, že v Manchesteru tam o něčem mluvili, ale třeba žádná jako veřejná osobnost, žádný politik, žádný jako líder, opinion maker, žádný Musk nebo prostě někdo takovejhle, Stephen Hawking, tak nikdo jako tohle neřekne, papež jedině, že jo. A pak přijde teda YouTube, no, což je zajímavá entita, která tohle jakoby má zastávat nějaký názor, ale jako jo, no, aspoň něco, no. No, předtím nebylo nic, jo. Jako osobně si myslím, že tohle video prostě jenom ukázalo totální nesmyslnost celý tady tyhle kampaně, jako to je celý, jako a ty lidi to vyjádřili, co si o tom myslí, tak jako považovat to za... A jak tak to diskreditovalo celou kampaň, tak třeba natočit druhý video, kde to bude jako lepší, tak to je, tak je to prostě, udělali chybu nějakou, jako. OK, to hned zatratit. Hele, víš co, protože já si pořád myslím, že těm uprchlíkům je potřeba pomáhat, jo, jako pořád si to myslím a pořád si myslím, že Česká republika by jim pomáhat měla, to si fakt jako myslím a neoznačil bych se opravdu, jako opravdu bych se neoznačil za sluníčkáře, teda jako. Zase to zaznělo všechno, nakonec bylo zajímavé, co řekl Pavel na konci, jo, že on vlastně taky jakoby, těm uprchlíkům by chtěl pomáhat, ale vlastně vidět, že třeba zrovna to video More Refugee, že ho prostě fakt jako vytriggerovalo, naštvalo a jakoby ten dojem to kazí, jo, a fakt jakoby cítí, že tyhle ty sluníčkovský pozitivní aktivity, že vlastně tu situaci zhoršují, no, o tom mluví hnedka v zápěti. Tady veškerý ty srance. Těch lidí, a teď nechci říct sluníčkářů, jo, ale prostě tady těch... Levičáků nebo hippíků. Prostě to jenom ničí, jo, protože jako když přijde kohout, víme o kom mluvím, ten výtvarník, přijde tyhle, takže do Jirchoví a řekne, měli bychom přijmout milion uprchlíků, tak to jenom prostě říká těm lidem, bacha vole, radši nikoho, jo, prostě. No dobře, takže
Takže bylo by lepší, kdyby byly sticha tyhle, ty, jo, tyhle sluníčkáři. Bylo by lepší, kdyby drželi hubu, no, to je pravda. Jakoby ty sluníčkáři, že mají právo prostě na to tenhle názor zastávat, a já nechci, aby byly sticha, já bych chtěl, aby byly sticha naopak ty hejtři, že jo. Jako proč by my jsme měli se umlčet, místo toho, aby lidi v sobě umlčeli tu prostě dětinskou nenávist, že jo. Já xenofobii plně, plně, nikdy bych neříkal, že ty vole, nemůžeš točit videa a že nemůžeš mluvit a takový. Já jenom říkám, že by bylo lepší držet hubu. No a s tímhle prostě fakt nesouhlasím, jo, s tím držet hubu. My jsme se pak bavili o tom, jo, co byla i příčina toho akce reakce, jo, co byla příčina toho té nenávisti. Jo, Pavel trochu naznačoval, že příčinou je právě to sluníčkářství, jo, že to pozitivní vyvolalo tu negativní reakci, ale pak jsme se dospěli spíš k tomu, nedořešili jsme to, ale spíš jsme dospěli k tomu, že ta příčina vůbec toho prchlického problému je samozřejmě někde jinde. Hrozně nestojí na začátku ty sluníčkáři. Jo, takže já odmítám to, aby prostě ty násičkové a ty lidi plně nenávistí měli právo takhle jakoby hejtovat a takhle masivně to šířit po té síti a my, aby ty druhý, teda no, my, já ani nejsem zase taky íbr sluníčkář, ale aby my jsme byli prostě sticha radši, aby jsme tu situaci nezhoršovali, tak jakoby ať jsou sticha ty druhý, ty to zhoršují tu situaci. My mluvíme prostě o nějaký vstřícnosti a lásce a to je špatně, jako. Oni mluví prostě o nějakým, o nějakých násilnostech a případně dokážou vyspáchat jako ve Finsbury, jo, tak tohle prostě já přijmu, no, mluvili jsme o tom ještě zase zpátky k tomu videu More the Refugees, tam to zaznělo vlastně znovu, kdy Pavel říká, že kdyby to video vlastně nevzniklo, tak by to bylo prostě lepší. Kdyby nevzniklo tady tohle video, to The Refugees, co si, jo, the More than the Refugee, tak jako by o procento vnímání bylo na tom líp třeba. Jo, teďka kecám nesmysly, jo, rozumím. Ale nebylo, protože furt tady je tam masáž, prostě ta negativní násičku, že jo? Ale masáž negativní, ty vole, máš tady. Ale cokoliv se stane, ty teroristické útoky, tak prostě je to zaplavený těma negativníma reakcemi. A to stačilo vidět třeba, co se jenom točí na YouTube, kolem těch útoků v Manchesteru nebo poprvé v Londýně, že jo? To byla valná většina videí, který to prostě nadávali na muslimy a komentáře pod tím prostě taky, že jo? A žádný pozitivní videa na to skoro nejsou. Jo, už jsme se o tom bavili předtím, jo, v těch záběrech, takže tohle je furt jakoby dokola, jo, ta síla prostě toho, ty negativní vlny, jakoby ty negativní strany těch nácíčků je fakt znát a nejenom prostě na YouTube, ale i na dalších sociálních sítích, na Facebooku, jo, to je prostě, když tady jedna skupina těch sluníčkářů a tady těch nácíčků, tak oni prostě vstupují do té i druhé skupiny a snaží se tam prostě nějak projevovat a komentovat a hejtovat tam, jo, ale z té druhé skupiny těm násičkům tam moc lidí nechodí, jo, nebo když jsou nějaký hejtovací komentáře na YouTube, tak prostě jich tam je 20 těch hejtovacích a pak tam někdo se snaží jednou nějak zareagovat a stejně to pak jako schytá zpátky, jo, takže to je prostě ono, jo. A co jsem chtěl ještě ukázat vlastně v tomhle videu, to byl ten můj původní nápad, jak vůbec o tomhle tématu mluvit a teď to ukážu aspoň tady na konci. Zase se to týká toho videa More than Refugee a tam je přesně vidět jakoby ta negativní odezva a jakoby ty zástupy těch negativních prostě lidí, který to prostě musí nějakým způsobem komentovat, jo, takže stačí udělat jednoduchou věc, jo. Jo, stačí do YouTube dát vlastně to sousloví More than Refugee, podívat se, co za videa na to vzniklo. Jo, takže prostě každý z nich je nějakým způsobem, že se mazali komentáře, jo, to byla tak jedna z těch věcí, co se tam řešilo, islamistická propaganda, skandál, modern refugee, zase refugee propaganda, tady parodie hitlerovská, jasně, jo, bullshit, modern refugee, záběry prostě nějakých agresivních, prostě zase, dejme tomu, uprchlíků. Jo, každý to jednotlivý video je prostě nějakým způsobem negativní a vymezuje se vůči tomu, jo, a když si zaspustíte to původní video, tak vám vyskočí doporučený videa, zase jenom ty reakce, které prostě jsou tímhle způsobem nějaký prostě špatný, jo. Jo, takže o tom to je, jo. Tohle video je takový, jakoby myšmaš trochu se střih těch témat, snad se z toho dá něco vyčíst, jo. Nějaký závěr z toho, nebo nějaký moudro, možná já si beru pro sebe, jo. Právě v tom vidím to, jak je důležitý nepolevovat, jakoby v tom, dá se říct, sluníčkovým boji, jo, v tom pozitivním pohledu. Proto já to i dělám, jo, abych nastavil trošku to zrcadlo právě těm druhým, proto jdu do těch diskuzí a proto se třeba povedlo pak potom v chatu, ještě když jsme to řešili, tak jsem se tam bavil s jedním týpkem, Raven si říká,
A vlastně tam jsem nějakou argumentací se mi povedlo ho dovíst k tomu, že on fakt napsal, že ty jo, asi fakt máš pravdu, takhle jsem nad tím nepřemýšlel a měl bych ten svůj postoj nějak přehodnotit, ne, že se stala jako sluníčkářem, ale že prostě vlastně jsme se shodli na tom, že i třeba ty média, jak to prezentujou a jak se šíří ty informace, že to je prostě všechno fakt taky manipulativní a je potřeba vidět nějakým způsobem skrz to a udělat si na to fakt nějaký racionální názor a nepodíhat prostě těm mediálním bublinám a manipulacím, protože to je všechno jeden velký bordel, ať už ty sluníčkářský a pozitivní, a nebo ty negativní. Tak jo, to by bylo všechno, už vedle se už ozývají děti, musím se trochu postarat o ně, jak jsem včera mluvil o tom, že budeme ke zeru, tak to teda teď podniknem a já zkusím pak ještě střihnout nějakou tu sešnu. Takže pro teď je to pro tohle video všechno, díky moc Pavlovi, že mě zase přizval na stream. Určitě zase rád někdy zúčastním u nějakého zajímavějšího zase tématu. A myslel jsem tím spíš nějakého třeba jiného, ne uprchlíky, ale třeba politiku, to jsme tam taky trochu probrali. Určitě se na ten záznam zkuste mrknout, jako byl docela nabitej, takže probralo se tam toho hodně. A to by bylo všechno, takže pokud se vám tohle líbilo, tak to lajkněte, můžete i nazdílet nějakým sluníčkovým kamarádům a uvidíme se u dalšího videa. Čau.